Ahoj, dneska vám ukážu moje oblíbené šperky od Bealia. Takže jako první tady mám tyhle krásné třpitivý náušníčky. Jsou úplně nádherný a hrozně krásně se lesknou. Tak si je pojďme spolu rovnou nasadit. Ty náušníčky už mám na sobě. Jsou prostě naprosto krásný. Jako další šperk, tady mám ten nádherný náhrdelník s andělíčkem. Je to takovýhle přívěsek, taky se úplně krásně třpití. Jak je jemňoučky, tak se hodí naprosto ke všemu. A vypadá to prostě moc hezky. Tak náhrdelník už mám taky na sobě. Tak jako další, tady mám ten náramek se srdíčkama. Je opět takový úplně jemný, krásný. A jedno srdíčko je takový hladký a to druhý se třpití. Vypadá prostě hrozně hezky. Mám už taky na sobě. A jako poslední tady mám tyhle stříbrné prstínky, tak si je pojďme společně navrstvit. Takže na prostředníček levé ruky dávám tyhle dva. Tento se symbolem nekonečna a tenhle s růžovým kamínkem. A na ukazováček pravé ruky dávám tenhle. No a na Bealiu teď běží akce 2+1 zdarma na stříbrné šperky. Vyberte si svůj nový šperk i vy.